Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska bych si tady rád popovídal o hře Last Holiday. Tato hra by měla být někdy během tohoto roku a je to česká hra. A musím říct, že mě docela zaujala, tak jsem si tady s váma chtěl o ní popovídat a po případě, pokud jste o ní nevěděli, tak se aspoň... Díky tady tomu videu o této hře dozvíte. Ta hra mě zaujala z toho důvodu, že je to od českých vývojářů, bude to v češtině a to nejen s titulkama, ale bude to i s českým dubbingem. O tom ještě potom později. Příběh této hry by měl být zasazen do roku 2000, což je samozřejmě zajímavá doba a mělo by se to odehrávat na nějaké severočeské vesničce a měly by to být prázdniny roku 2000. Takže by tam měl být červenec srpen. Mělo by se to odehrávat prostě v červenci nebo v srpnu roku 2000. Bude to na nějaké české vesničce a bude to o tom, že nějaký kluk, který nezvládl maturitu, se rozhodl, že pojede na prázdniny někam na venkov a tam ho čekají samozřejmě různé věci. Takže tady ta jakoby. Uh, premisa mě hodně zaujala, upřímně extrémně. Byl vidět už nějaký trailer, takže ten vám tady můžu pustit, jak vypadá, nebo abyste aspoň měli trošku představu. A za mě osobně se jedná o velice zajímavou, zajímavý nápad na hru a rozhodně tady tu hru budu vyhlížet, až vyjde. Vypadá to hodně dobře, podle traileru mě to mega zaujalo. Bude to něco trošku ve stylu jako My Summer Car, což jsem sice nikdy nehrál, ale jako znám tu hru, vím o co se jedná. A tady ta hra by mohla být hodně zajímavá, takže jsem si řekl, že určitě bych vám o ní něco rád pověděl a určitě ji doporučuji, protože podle traileru to bude určitě skvělý. Nevím přesně ještě, kdy má vít, to asi ještě nebylo uznámeno, ale myslím si, že by někdy během tohoto roku vít mohla. A potom byly vidět i nějaké screenshoty, takže mě se mega líbí, jak je tam třeba vpravo nahoře napsáno středa, potom kolik je hodin, že o 13.37, potom kolik máme hápek, kolik máme peněz a tam to je asi energie, takže to je určitě zajímavý, potom vpravo dole tam je jako jídlo, pití, odpočinek a tak dále, což se mi mega líbí, tady to celkově i po té grafické stránce to působí skvěle, v tom traileru vlastně bylo vidět, jak přijíždíme, že jo, tím vlakem a vystupujeme tam někde. V té vesničce. A celkově to má na mě docela příjemnou jakoby, atmosféru, takže jsem si řekl, že určitě vám o tohle hře chci také říct, pokud jste o ní nevěděli. A určitě se těším, až vyjde a až se bude moct hrát. Samozřejmě další ta věc, která tady je pro mě velmi důležitá, a to je to, že tam bude český dubbing. Ano, slyšíte správně, takže za tohle jsem strašně moc rád. Tu hlavní roli by tam měl dabovat. Pravděpodobně Jakub Prachař, což je naprosto skvělý. Potom by tam měl být třeba Petr Rychlý nebo Bohuslav Kalva. Bohuslav Kalva je samozřejmě velmi známý, Daber, Petr Rychlý taktéž, že jo. A Jakub Prachař do hlavní role je podle mě velmi zajímavá volba. A proč ne? Já jsem za to strašně moc rád a určitě se na tady tu hru moc těším, až vyjde. Takže tak, takže mi napište do komentářů, jestli se těšíte na tuto hru, jestli třeba oni víte už, nebo jestli jste o ní nevěděli a po případě, jestli jste hráli třeba Mike Samcar, jestli si myslíte, že to bude trošku podobné, možná ano, ale já si myslím, že to bude, možná by to mohlo být i lepší tím, že ta lokace, ve které se to bude odehrávat, je prostě Česko, takže myslím si, že by tohle to mohlo být ještě lepší. Měly by tam být asi jako dobový prostě auta a tak dále, všechny možné věci, do toho roku 2000. Takže za mě jako rozhodně skvělý. Napište mi do komentářů, jak se těšíte na tuto hru. Já se vám o tom chtěl určitě také říct. A tak jo, to by bylo pro toto video. Všechno je to jen takové kratší videjko. Prostě chtěl jsem vám zmínit tuto hru. A tak jo, jen takové rychlejší video. Tak jo, pokud se vám toto video líbilo, určitě dejte like, dejte odběr, já si toho strašně moc vážím. Udělá mi to vždycky strašně velkou radost, když vidím, že ty odběry přibývají, takže neváhejte a určitě dejte ten odběr. Pokud se vám toto video líbilo, dejte odběr, dejte like a já se zase na vás budu těšit příště. Tak jo, mějte se hezky a ahoj.